se, b, a, v, i se baví, i psilonka se baví. Promiňte, tentokrát o lásce. Láska, že je mocná čarodějka. Ano, táži se všech, prosím pěkně, je láska mocná čarodějka. Kdo mi? Ticho. On říká ticho. To už se asi natáčí. Prosím? Kde? Kde se natáčí? Tam. Prosím? Tam. Tam ne? To bude. Jo, tady. Aj. Je láska mocná čarodějka? Ano. Vážení přátelé, sledujete kolektivní improvizaci o lásce, manželství a věcech přilehlých. Téma je příliš velmi široké, materiál je neutříděný, takže já myslím, že bychom začali raději malou reportáží o lásce, od které si já osobně, prosím, sama nic neslibuji. Ovšem nejlepší ze všeho by byl zřejmě inzerát. Jemný, inteligentní řezník hledá citlivou dívku, značka splynutí duší. Řeknu vám, já kdybych se ještě jednou ženil, tak si vezmu jedině tetovanou. No, když bych nemohl v noci spát, tak bych se aspoň díval na obrázky. A pod mě, jo, pod mě. Jak to pod mě, byla by to moje manželka, tak bych si na ní posvítil. Tak já žádám důrazně, aby se tak závažné téma neznevažovalo. A kladu otázku ještě jednou. Je láska mocná čarodějka? Toto je reportér. Pozná to podle mikrofonu, toto je mikrofon. Když se vás něco zeptá, má s vámi předem domluvenou odpověď, viď? Když mu odpovíte něco jiného, vyvedete ho z míry. Ano. Táži se opět. Je láska mocná čarodějka? Okamžik. Ano, tady prosím, pěkně. Já si tedy myslím, že párek v párovém manželství je přece jenom k večeři trochu málo. Že? A proto tvrdím, tak to teda ne. To teda rozhodně ne. A nevidíte ten problém náhodou, prosím, pěkně, příliš černě? Jo, černě, kapr. Kapr na černo, vidíte, to je kouzelná záležitost. Řekl bych přímo čarodějná. A kdo ho bude smažit? Smažit kapra na černo? Ženská teda, vás bych si nevzal ani za nic. To je typická intelektuálka. Typická. Nic není. To když já jsem chodil na gympl, tak jsem se zamiloval do profesorky o 12 let starší. No prosím vás, a kdo ho bude připravovat? Tedy? Podívejte se, já při vašem vzdělání vám něco řeknu, to pochopíte. Vy byste si měla dát inzerát. Dívka podle mínění jiných, sympatická, s brýlemi a vlastními názory, hledá manžela. Značka kuchař z Interhotelu. Ale prosím vás, jak já si můžu dát inzerát? To mi řekněte, když já už jsem vdaná. Při vašem vzdělání? A to byste nevěřili, já jsem jí to za těch 7 let, co jsem na ten gympl chodil, nedal nijak najevo. Tak tedy je nebo není? A co já nepochopím, to já už teda nepochopím, opravdu. Ano, vy si skutečně myslíte, že to je v párovém vztahu opravdu to nejdůležitější, jo? Já se nepřestávám divit, teda tady jeden, prosím, chce knedlíky se šlehačkou, druhá tady chce splynutí duší, třetí se sem přijde s nějakým paraoidipákem, nebo co to je, a ještě nakonec sem přivete někoho s úrazovým pojištěním pro případ hádky v rámci neschody, že zda do biografu, nebo do divadla, nebo možná na televizi, a do toho, do všeho ještě tady pořád montujte stále dokola. Je láska mocná čarodějka. Tedy tak rozsechat, tak ušlechtilý vztah, to by skutečně nedokázal každý. Ano, vážení přátelé, tak slibně začínala naše dnešní anketa, která měla svým způsobem tak nějak lidsky předznamenat celý náš dnešní program. A vidíme, že anketující reportér je se svými rozumy v koncích. Ano, protože co člověk, to ku podivu názor a pokud možnost celá odlišný. Ano, skutečně to odborník, to mohu potvrdit, já ho dlouho znám. Už jsem se zjevil. Ano. Tak. Je láska mocná čarodějka. Řekni mu to klidně. Já už se tě, ale nevysi si, tím podáš prsta a utrhnu ti nohu ještě. Prosím vás, tak to ne, takhle ne, to bychom tu byli až do rána. Co se to leskne?
pořád. Podívejte, vztah mezi mužem a ženou, nazíráno z vědeckého hlediska, můžeme považovat za oboustranný podvod. Srdce je pouhá pumpa. Děkujeme. Tak tedy, je láska mocná čarodějka? Teď mu to a horký bych to do něj. Já už se vymačkávám, vymáčknu. Ale nejde. Naše anketa pokračuje. Poslechněme si tedy, co tomu říká známý komik, který to s dotěrnými novináři umí. To je dotěrný člověk. Tak nastav dotěrný mikrofon. Já ti to... hned mu to řekni. Já se odvolám na klasika. Ano, děkuji. Charles Chaplin. No, děkuji tak. Pěkně. No. Co říkám? To říkal tobě. Jiný, ale já jsem po naučení. Pro mě. Ve 20 se nežeň. Tak to nebudu. Nebudu. Říkám se nežeň. Ve 30 letech si vem 20 letou. Ve 40 si vem 20. Ale to počítejte, to jsem vlastně nepovletl. V 50, 20 letou, to už máme tři čtvrtě na tři, a v 60 opět zase 20 letou pro změnu. A to je recept věčného mládí a myslím tak nějak, a proto volám, láska je mocná čarodějka. No, je to pěkné, ale je to blbost. No, to jsem čekal. No, je to pěkná blbost, no. Protože podívej se, říkáš, ven si 20 letou, jo? Ale ať mi ten tvůj klasik taky jednou řekne, co potom s těma 30 letejma? Nebrat. Správně. Nebrat, nechat ležet. Jako ležáky. No, prosím, a z toho plyne, že láska není mocná čarodějka, ale nemocná čarodějnice. O, to byste křivdil. Lásce. A vy byste zase křivdil čarodějnici. Tak já nevím, ale domnívám se, že všechno se dá zachránit písní. Což neřekl ti zrak můj tisíckrát, že máme tě rád. Ne, takhle ne. Jinak. Když jsem zlatovlasé baby býval, měl jsem baculaté ručičky. Sám pan strážník zálibně se díval, jak jsem v parku ničil růžičky. Na procházky chodil jsem se slečnou a byl jsem pesková. Měla se mnou starost nekonečnou, než jsem byl vychován. Tu jsem dětskou nožkou drtil červy, tam zase hynula žížala. Vychovatelce to šlo na nervy, je mě mne karala. Přejte život, chudé štěnici, neutopte blechu na žíci. Co když má randevu s jezicí, která jí má tolik ráda, jako já mám vás. Ale tak prosím vás, co to je zpívat? To by mě tak nevadilo, že zpíváte, ale vadí mě to, že se snažíte zpívat čistě. Já jsem si pro vás připravil příběh o lásce, tak, jak ho vidím a především slyším já. Teď je tady taková pauza. Oni nesmí začít hrát, dokud já nezačnu zpívat. Je to španělská píseň z mexického pomezí. Vypráví o tom, jak jednoho dne, odpoledne, po cestě jdu, sotva táhnu se vedrem. Tu po jednou, proti mě jdou, rozital báječ nezábavě s Pedrem. Jak jsem to chvěl, vražit jsem chtěl, prodivit může se mi, že jsem měl stek. Rudé jsem měl lice, když celá vesnice se spála velice, to jsem si řekl. Karamba, prirozita je mi dávno s jiným nevěrná. Karamba, věřte. Hrajte, prosím vás, hrajte, co já tady budu sám s tím dělat, hrajte, má to bude pomsta má. Karamba, oběma jim tuhle chvilku pěkně osladím. Karamba, do
kaktusu soka svého v noci posadí. A jí půjdu večer pod okna svou serenádu hrát. Hrát tak falešně, že má píseň nenechá jí zpátka. Rámba, vymyslím si hned na něho pomstu porovnou. Karamba, své sombrero bude... bude muset sníst přede mnou. Dobrý to bylo dneska. A vy si myslíte, že jsem jí to někdy řekl? Nikdy. A komu? No, té o 12 let starší učitelce, co jí miluju. Ale to nevadí, chlapče, to můžeš napravit. Myslíte? No jistě. No, ale teď po dvou dětech, co spolu máme, vy? No, přece v životě se stává tolik zvláštních příhod, že se ani nenavíjí. A najednou je to přestala zaplet. A vůbec už třeba nevěříš tomu. A vy, kdybyste najednou... pošla o centimetr či o dva, tak... A ty si to podrž. Necháš to? Necháš to? Necháš to? Takovej mladý? No tak, já jsem manželka. Teda ale už toho bylo dost. Takhle bychom se nikam nedostali. Nejprve si musíme ujasnit, co to vlastně vůbec je, ta láska. Mně to ku příkladu nic neříká. Láska? Je tak trochu nemoc. No tak je možný, že jsem to taky někde chytla, ale nezanechalo to žádné následky. A co léčí lásku, pane doktore? Ale děvenko zlatá, máme velmi mnoho prostředků proti lásce. Ovšem, a to je zajímavé, žádný z nich není zcela spolehlivý. Napoleon! Napoleon řekl, že jediným vítězstvím nad láskou je útěk. No jo, ale co to je ta láska? Český klasik Ladislav Stroupežnický řekl, že láska se podobá neočekávaně ulovené opici. No dovolte, ale já ji mám rád. To znáte, to znáte, jak... To znáte, jak přijde... Jiříku, já to neznám. No konečně no, někdo. Myslíte si, že na měsíci je život? Počkej, a co mám jako říct, že... Není. Omyl. Sousedka odjela na měsíc do lázní, vrátila se a musí se vdávat. No, co? A co z toho plyne? No, jako? to jste nepochopil. Sousedka odjede na 14 dní, na měsíc do lázní, vrací se a vdává se. To vám nic neříká tohleto? No to je plytkost, to mě to říká. Co je plytkost? To měl být vtip. No moment, no, to je plytkost. Já si vezmu na pomoc právníka, pojďte sem. Toto je právník, dokonce můj právní zástupce, doktor Jan Suk. Co byste nám k tomu mohl říci zasvěceného? No obvykle to bývá opačně. Manžel odjede do lázní, tam se jede společnici, o níž se domnívá, že je ideál. A vadí mu, že ji nepoznal dříve. Takže láska na první pohled. Obvykle, i kdybyste byli v těch lázních po 50. Tak si to zahrajeme. Tak to je kolonáda lázeňská. To je ona, láska na první pohled. On ji spatří a hned jedná. Dobrý den, mladá paní. Vy jste taková jiná, že jo? Ta moje za mě nerozumí, to víte, tak jdem, ne? No dovolte, to musíte přece trošku rafinovaně, ne? Takhle se svádí, takhle se no, svádí. No mě se to vždycky osvědčilo, takhle. To je. Tady. Víte, vy jste taková nějaká jiná. No, moje manželka tam mě nerozumí. Tak jdem. A tak to bylo moje první klopítnutí v životě. To je tady někde doktor? Doktore? Co tomu říkáte, doktore, právníku? No, nebylo to špatný, ale ze života, to se na mě nezlobte, ze života to nebylo. Takhle Kleopatra, to by se vám líbilo. Co, právníku? Tak to zkusíme, pojď. Raz, dva, tři, čtyři. A teď. Ten prst prostě praž se a přimáčnout. Spolu s Václavem Hudečkem a Antonínem Dvořákem bych i já chtěl zůstat prostým českým muzikantem. Takže to už bychom byli tři a mohli bychom založit trio prostých českých muzikantů. Raz, dva, tři, čtyři.
bratrán. Jak v životě, tak v smrti úžasná Kleopatra, Kleopatra. Dnes by jistě sláva její nežila, jen kdyby jí krása její nebyla, o zabila. Jen jedna hvězda zůstane jasná, Kleopatra, Kleopatra. Pokazila. Raz, dva, tři, čtyři. Dalším bodem našeho naučného programu o lásce a manželství je heslo, že stokrát nic umořilo osla. A to je, myslím, ta pravá žába na prameni a zakopaný pes mnohého šťastného manželství. Posuďte sami. A já budu hrát toho osla, viď? Neboj se, ty budeš hrát to nic, tak si to zkusíme. On přijde domů, posadí se do křesla, pustí si televizor. Prohlíží si obrázky, v ruce drží sklenici piva. To je hrozný, vidíš to zase. Co to dávaj? On tam jen tak sedí, nic nedělá. Teď se přehodil nohu přes nohu akorát. To je... Vašku, budeš chtít ty lívance se smetanou? Nebo ti na ně mám postrouhat čokoládu? Zesvětli to, jo? Jo, světlý hned přinesu. Povědám, zesvětli to! A tak je to každý den. On přijde domů, posadí se do křesla, pustí si televizor, prohlíží si obrázky, v ruce drží sklenici piva, potom samozřejmě usne. A tak je to každý den. On přijde domů, posadí se do křesla, pustí si televizor, prohlíží si obrázky, v ruce drží sklenici piva a potom samozřejmě usne. Měním často polohu, když už spát nemohu. Lehnu, stávám, anebo si sednu. Dobrovolně troskotám, na ostrově značně sám. V poledne ve tři čtvrtě na jednu. Nepočítám s náhodou, duch se znáší nad vodou, těžkou mysl ničím nepozvednu. Rychlost mojí přeměny uspíšil tvůj neměný pohled, na který už nepohlédnu. Leda by zase zasáhl, otisk tvého obličeje. Rukama bych tě k sobě tisk, nedbal bych na obličeje. Takhle jsem jak trosečník proti dešti sluneční, kterému bych doporučil bednu. Bednu šitou na míru, v ní nechám kus papíru, že se spouštím do vln někam ke dnu. Thank you.
aby zase zazářil barvo tiskového obličeje. Rukama bych tě k sobě tisk, nedbal bych na obličeje. Takhle jsem jak trosečník proti dešti sluneční, kterému bych doporučil bednu. Bednuž je tou na míru, v ní nechám kus papíru, že se spouštím do vln někam ke dnu. Dobrý, co? Tak, to jsem složil sám, tohleto. Děkuji. Víte, jaká to je práce skládat notu k notě, aby vznikla takhle krásná melodie? To nic není. Skládat notu k notě, to dokáže každý hlupák, který tomu rozumí, ale skládat ku příkladu cihlu k cihle, postavit dům, to je něco, zvlášť když mladá žena čeká, aby už se mohla nastěhovat. To je teprve umění. Ano, a to je častá příčina rozvodu. Otevíráme kapitolu Každá vášeň vede k chybám. Láska k těm nejtrapnějším. Není mě vidět! Není mě vidět tady. Uhněte, není nás vidět. Není mě vidět. Není nás vidět. Vašku, není mě vidět. On staví dům. Ano. Patrně své pomocí. Klade cihlu k cihle. A ona si zatím krátí doma dlouhou chvíli drobným záletem. On při příležitosti, že si zapomněl doma libelu, na to přijde. Dobrý den. Já zblázním. Uhni. Tak já se tady vždy jako blázen a ty mě budeš tady rozdávat moje kapesničky, co? A nevyplazuj jazyk, nevyplazuj ten jazyk, když já tě škrtím. Já ti dám, Desdemonu. Doličný předmět. Zasychající krev. A potom odvádějí jejího krvavého manžela přímo do chládku a stínu. Ale chudák, takovej slušnej člověk to byl a takhle špatně musí skončit. Proč musí? Já to dělám všechno své pomoci. Mohl taky zdrhnout, ne? Ale prosím vás, to by se stal psancem, musel by se skrývat 20 let a bát se, než by mu to promlčeli, víte? Vidíte ty malé duše, jak si to všechno pěkně rozeberou? Je, helejte, tam zůstal rozestavěný domek. To je cihel. A ani ve snu je nenapadne, že by všechno mohlo být jinak. Co tomu říká právník? Tak tohle to mě připomnělo spíš scénku z kina. Ale ze života, opět vás musím zklamat, ze života to není. Tak život ne, jo? Poslechněte, vy už mě delší dobu tady jdete na nervy. Já vám teda nechci moc vyhrožovat, ale dávejte si pěkně pozor na to, co tady plácáte, jo? Tak tohle prej bylo jako z biografu. Tak co chce víc? Měl by přece případ jako hrom. V modra vedali dvě hvězdy plály. Noc byla měkce stmělá. Tvé letělo, touhou se chvělo, nartech si lásku měla. Já v očích ti zřel a tichom se děl, jen ty celý svět, jen tebe chci mít rád, žádný by nedoved
jedinou. Kdy prvně budeš mou, za té tvůj rudý red, ty moje děcko, já dal bych všecko i život hned. Je na čase, abychom si přiznali, že manželství je vynikající instituce. Pardon, a co žárlivost? No počkejte, nechte mě domluvit. Ano. Nejdříve musíme manželství přiznat, co mu právem patří, abychom pak na tom mohli hledat chlupy. Ano, děkuji vám pěkně, děkuji. Zeptáme se tedy rovnou, jste žárlivý a vezmeme to pěkně po řadě. Tak prosím pěkně, co vy, jste vy žárlivý? Ano, vás vynecháme. A co, ano, a vy, jste žárlivý? Já se jdu podívat domů. Ano, děkuji. A vy? Já mám zlomený srdce. Tak do sádry. Ano. A co vy, příteli, jste žárlivý? No doma ne, víte, ale jinde žárlím na každý lepší sousto, který má někdo jiný. Vy se tak pěkně smějete. Vy? Ano, to bylo výstižné. Děkuji pěkně. Jste žárlivý? Částečně, ano. Někdy se přitom znám, někdy se neznám. A když se neznám, tak to si potom vykám, tak nedělám, ano, nedělám mi to. Konečně vidím odborníka, prosím, prosím. Děkuji. Podívejte se, já bych se tady s dovolením na místě zakousl. Do celé škály problémů nadhodil bych problémy, vyhodil, nakopl a rozcupoval na kousky. Protože musím se dostat k pudlovi. Někde samozřejmě se nám objeví slupka, já ji odtrhávám, žáno rozlouskávám ořecha a dostávám se k jádru a pak nakonec jádro vlastní s ním jako pudla. Děkuji. Ovšem, nevím, jestli jsem vás dobře pochopila. Ovšem, vztah dvou lidí, který vyplývá ze souladu ve sféře duševní. To se dalo čekat. No u vás těžko, příteli. Se ani nemusí obávat rozvratových syndromů, založených na bázi více či méně tělesné. Ovšem, já vám řeknu, vážení přátelé, že já jsem skutečně žárlivá, jak já nevím co. Promiňte, paní doktorko, ale nezdá se vám, že se nám ta debata nějak zvrtla? Pardon, já bych hned... Domnívám se, že musíme nechat promluvit všechny, i ty, kteří vysloveně blábolí. Halo. Ano, vy jste to řekl. Vy jste řekl láska, ne? Ano. Ovšem, ve skutečnosti jde o touhu ovládat jednoho člověka druhým člověkem. To už jsou potom tři. No tak já si myslím, že bychom měli vzít na slovo odborníka vzatého zde z ústavu, prosím. Ano, děkuji, už jsem tady. Přátelé, vy si myslíte, že zkrátka mávneme proutkem a já už jsem tady. A také jo, řekněme si hned na začátku a velice rychle a stručně, co to je žárlivost. Žárlivost je jedním z rozněcování erotické dominanty. Přiznám se... Může být až stavem nebezpečným, jo? Ano, čím větší nevěry, tím větší představa fantazie. A čím větší představa fantazie, tím větší nevěry, přátelé. Zajímavý je žárlivec kombinován třeba s paranoidní psychopatií. Prosím, nebo s halucinacemi. Takový žárlivec, halucinant. Co to je halucinace? Přátelé, halucinace to je něco, když my tam nic nevidíme ani neslyšíme a on to tam vidí, že? Například Lutera, ten hodil po svém čertovi kalamářem ve vzrušené chvíli. A já se divím, proč. Protože ani... Prosím vás, tohle budem poslouchat do konce pořadu. To budeme poslouchat až do konce pořadu. No samozřejmě, a ne. Uděláme si pauzičku a potom budeme pokračovat. Ano, děkuji vám pěkně.
každý může prchnout z ráje, hledat lásku, hledat smí. Do dobrodružného kraje, kam ho vede Evin hří. Tejte se, pramáti Evin, proč jablko trhala? Odpoví, že sama neví, proč první hřích spáchala. Proč láká jenom zakázané ovoce? Proč láká divoce každého jen to, co nesmí mít? Nevíme, o čem vlastně sami toužíme, nemáme však stání bez ustání, musíme toužit. Čekáme na splnění toho, co tu není. Den ze dne jen doufáme, že se dřív rození. Tím, že nás láká jen to, co nesmíme mít, že smíme jen toužit je. Jsme si pozvali do studia několik mladých adeptů herectví a spolu s nimi zde předvedeme několik scén manželského trojuhelníku. Že jsou to samí hoši, proto představte se, proto jeden z vás, budete to vy, si vezmete paručku, abyste byl jako žena, ano. Vy budete jako nápadník a vy jste kolego... Manžel. Ano. Přijdete si, za chvilku si zazvoníte. Dobře. Žano, prosím, můžeme jet 11 hodin dopoledne, čili čas tak akorát, Žano, u stolu. Já jsem u ní doma. Vy jste u ní doma, ona je doma u sebe. A jako jíme, jo? Jíte jako. No. Rozehrajte si to. Jo, tak. No. Tak. Chutná ti, pucko? Jsem to klohnila celý odpoledne. Plácním, ale bez zatím. No. Stačí. No. Zvoní manžel. Cr. Někdo zvoní. Kdo to je? No to bude manžel. No, co mám dělat, Ježišmu? No tak ho nenech stát před... No tak co budem... Cr! Když je to tvůj manžel, tak mu musíš otevřít. Cr dělá tam, dede. A co já tady budu dělat? Srčí tam, a co on tam srčí. A co já tady budu dělat? No tak já nevím, tak no, já tak, se... Snad tak mu otevři, no. No tak cr! Líbo se ještě něco pomyslí. No právě. No, teď... Cr! No tak co? No. Ale ne, to je strašná chyba. Manželka to tady takhle rozkecala, řekněme si upřímně. Je třeba hned reagovat, protože červíček žárlivosti zatím se zavrtává do té hlavičky manželovi. Rozumíte? Hned. No. Ale Maruško, co děláš? Já tady takovou dobu čekám. Zapomněl jsem si doma ty akty, víš? Tak jsem přišel domů si pro ně a je potřebuju v práci, no. Tak další chyba manželčina. Ta hned má reagovat, jak si podle pravdy. Je to překvapení. Je tady u nás doma návštěva, řekne. Tak teď. No, co děláš? No, to je překvapko, máme hosty. To jsi nečekal, vidíš, no? Ukaž, pust mě na něj. Karle, Karlíku, co vy se znáte? No jo, my se známe. My spolu děláme na jednom stroji. No, vždycky, když já
přestanu, tak on zase začne. Ne, no, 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 my no, máme no. stejný šrouby, akorát si vypůjčujeme masky. Co jsem chtěl zeptat, a co tady děláš, Karle? Já jsem si nechal přinést podepsaty přesčasový... Švarcvaldky, že jo? Švarcvaldky, přesčasový hodiny. A poslední, počkej. Vy se znáte s Maruškou? No, a to je překvapení, no, to je, jak to? To je překvapení. My jsme spolu dělali tu maturitu. Tu maturitu. Prosím tě, ty seš o 10 let starší než Maruška. No, my jsme to ale dělali po večerech, viď? Po večerech jsme to dělali. Jo, tak ty máš maturitu, Maruška. No, ta je chytrá. To jsi nečekal, vej, to jsi nečekal, Brouko. Ani ses, nepochlubil. No, tak to stojí za nabití. A její vzdělání. Ano, vážení přátelé, tak banálně to skutečně chodí ruku na srdce. Tak bychom mohli pokračovat třeba do nekonečna. A co na to právník? No, teď už to bylo konečně jako ze života. No, tak to vás musím zklamat, protože to předtím to bylo ze života, ale tenhle ten poslední příběh, ten jsme si vymysleli. Ano, protože tohle se stalo mně. Ale ze života jsem si sem pozval... Potkala jsem kdysi chlapce, tím ta bída začíná. Mýval moře peněz v kapse, vodil holky do kina. Stál si o mě pětoštramák a já ten krán neměla. Po životě šajnu zamát a tak jsem ho nechtěla. Dělá jako bez rozumu, prej mě tolik miluje. Prej si koupí flašku rumu a pak se vším skoncuje. Leč jak šáhnul po pistoli, pustí mě si nohu zvrt. Zůstal ležet někde v poli, tím že z toho neměl smrt. Moment, Kořínek, ne tak rychle. Brát ohled na věk, ne? Kdyby jeden věděl předem, co mu osud nadělí, měl by místo žití Eden, místo lidí anděli. Jenže rychlík tam tím směrem člověk vždycky promešká, a tak se tam posvej berem a jsme kde? Jsme do dneška. Ale jak to bylo dál? Kořínek. Za pár neděl po tý smůle náš pan farář v kostele, že to byla naše vůle, proměnil nás manžele. Jenže když je píseň stejná, brzy chlapa unudí, on mě běhal za ženskýma, já nevyšla z ostudy. Co má na to holka říkat, že se proto zabije? Soudně se psal certifikát, kterým stálo a díje. Na tý naší lásky s konem utejral se tak přes roh, ale mě z těch prachů po něm nepatří prej ani flok. Kdyby jedna věděl předem, co mu osud nadělí, měl by místo žití Eden, místo lidí anděli. Jenže rychlík tam tím směrem člověk vždycky promešká, a tak se tam po svých berem a jsme kde? No, jsme do dneška. Ale jak to bylo dál? Tak jo. Od Silvestra do Silvestra trpím prospra bedelnost. Scháním na ty prachy lejstra, teď je mám a k tomu zlost. Neboť když se bouda zřítí, dojde vždycky na ženy. On mě dluhu jako kvítí, mě je dali k placení. Ať si třeba sukni ztratím, ať mě svlíknou do naha. Já ty dluhy po něm platím, což je úkol pro vraha. Možná nad tím někdo bádá, jak to přijde, proč ať vím.
No já ho lumpa měla ráda a to ostatní jedím. Ale já vím, že ta písnička pokračuje dál, ale... Já to nedospívám. Já bych se kvůli totiž... vám, ale... No ne, já bych se totiž hrozně rád na něco zeptal. Pardon, ptát se budu já. Já bych se strašně rád za naše posluchačky zeptal, kdy se mají holky vdávat? Ano, to jsem se zrovna chtěla zeptat. No, každá rada dobrá, ovšem. Jestli já bych neměla spíše radit, jak vychovávat vnoučata. No, tak právě jsme se dověděli, že děvčata se mají vdávat pouze ve čtyřech eventualitách. A to na jaře, v létě, na podzim a v zimě. V zimě taky? Taky. Není jiného východiska. Myslíte, jo? Jo, to je všechno. Je tohle možný? Je tohle možný? Marná sláva, zvídat předem, co ti osud nadělí. Ať si pán Bůh nechá Eden, já spím ráda v posteli. Ale kdyby toho mýho chtěl mě vrátit zítra zpět, řeknu Bože, chraň mě zlýho. Proč pak zítra? Vrať ho hned. Tak si myslím, že bychom se mohli rozloučit. Moment. Pardon, prosím pěkně, malý moment. Jsme v pořadu o lásce, takže se domnívám, že bychom se měli Ljuby Hermanové zeptat. Víte, co je to láska? No, nakonec už bych to mohla vědět. Jednak to teda chci říct, tím mám ve jméně. Jméno Ljuba znamená láska. Heč, Marie. A pak přece jenom, když tak uvažuji, láska. Láska to jsou... Jen písmena. Pamětnice promluvím. Tak, a z těch písmen... se slovo skládá. Tak. A pak si ovšem vzpomínám, co říkávala moje babička, až už je to hodně dlouho. Babička říkávala, láska je páska, páska je podvazek, podvazek je hadr. No já myslím, že tím, co bylo řečeno, toho bylo řečeno skutečně hodně. Haló, já se domnívám, že toho mohlo být řečeno ještě více, ale ono by to vyšlo asi tak na stejno. Já myslím, že nejdůležitější na tom všem je, že je všechno v pořádku. Ano, já si to taky myslím a myslím také zároveň, že bychom mohli skončit. Moment, my jsme právě teď dostali do studia zajímavou zprávu a tou bychom mohli končit. Prosím tě, tak to nenatahuj a buď rád, že ta zpráva přišla, protože jinak bychom nikdy neskončili. Tak, ta zpráva je dosti dlouhá. Tady, zpráva. Výzkumný ústav matrimoniálních psychoterapií a interpersonálních interakcí ve Wisconsinu byl vyznamenán zvláštní medailí za význačný neúspěch a pokutou za prošustrování 65 miliard dolarů uskutečením zcela neplodného 20-letého zkoumání na téma proč se lidé zamilovávají. Takže si myslím, že jsme se tímto pořadem o lásce dostali přece jenom kousek dál. A netrvalo nám to 20 let. Kdepak? Nám to trvá celý život. Prosím vás, mohla byste mě dát autogram? Proč? Promiňte, ráda. Dejte mi prosím autogram, už mám jich doma kilogram. Že bych si mohla celý krám s autogramy otevřít. Dejte mi prosím fotočku, to co už máte pro kočku, to budou mrkat po očku, kamarádi se všech přijít. Až budu v postýlce sedít, budu vás pod hlavou mít. Autogram, už mám jich doma kilogram, že bych si mohla celý krám s autogramy otevřít.
budu v postýlce sední. Budu vás pod hlavou mít. Jeden mi prosím autogram, už mám jít doma kilogram, že bych si mohla celý chrám s autogramy otevřít. A je láska mocná, čarodějka? Je! To jsem se lekla. Já si myslela, že není.